to jsem já, Ani, vítej u dnešního videa a v dnešním videu ti ukážu 5 rychlejch veganských snídaní. Já osobně nejsem veganka, ale jsem vegetariánka, občas se dává vajíčka, sýry a co jsem úplně vynechala je mlíko, kupujeme vlastně sojový jogurty a mlíka používáme třeba kokosový, mandlový, teďkon do kafe nejvíc miluju oat milk, což je ovesný mlíko, takže ovesný mlíko mám taky ráda. Občas, když jsem u babičky nebo někde a mám chuť vyloženě na tu mléčnou chuť, tak se dám i mlíko občas. Ale prostě, když můžu, tak se dávám veganský varianty jídel. Když prostě mám tu možnost, tak se ráda dám veganský jídlo a jsem tomu tak jako otevřená. Hlavně si myslím, že ty veganský jídla chutnají strašně dobře a hlavně třeba, když si někde dávám veganský jídla, tak jsou fakt zdravější než ty klasický. Zkrátka ráda to střídám a ráda ochutnávám nový chutě. A vlastně v tom veganství, to veganství mi přijde taky pestřejší tím, že vlastně se nejí tam nic živočišného, tak vlastně vegani podle mě vynalezli úplně úžasné recepty, úplně ze základních surovin, takže je tam spoustu úžasných věcí. Teda dneska to budou opravdu jednoduchý a primitivní recepty, když to zvládnu já, teď to zvládne úplně každej. Každopádně, ještě než se pustím do samotných receptů, tak chci říct, že tohle video vzniklo díky spolupráci se značkou Fitday. Kdo neznáte Fitday, tak je to česká firma, která vyrábí proteiny a různé doplňky stravy, které jsou založené na rostlinné stravě. Takže ano, všechny jejich produkty jsou veganský. Já sama jejich proteiny zkouším už od prosince, což je půl roku. A za tu dobu jsem nikdy nic nezmiňovala a jsem strašně ráda, že až teď po půl roce, kdy to mám opravdu všechno otestovaný, tak můžu říct regulárně svůj názor a mohla jsem jít s čistým svědomím do této spolupráce. No a za tu dobu, co zkouším ty jejich proteiny, tak fakt jako Fitday udělal obrovský skok kupředu, fakt jako obří. Krom toho, že teda teďkon udělali úplně nový redesign stránek a i jejich vlastně etiket na produktech, tady je na ukázku vanilka a jahoda. Krom toho teda, že změnili design, tak hlavně změnili vlastně složení samotných proteinů. Já prostě za sebe musím říct, že už na začátku, když jsem je ochutnala ty proteiny, tak jsem byla úplně nadšená, protože já jsem opravdu v minulosti ochutnala spoustu veganských proteinů. Vyzkoušela jsem i proteiny na hrachový bázi, na vlastně bázi hrachový proteinu. Vlastně v těch veganských proteinech jsou různé možnosti, většinou se dělají vlastně ze soji, protože to je, dá se říct, jako nejchutnější varianta těch veganských proteinů, ale samozřejmě teďkon si myslím, že v dnešní době už každý řešíme, co si dáváme do těla a samozřejmě mít zase až moc soji, protože je to úplně jednoduchý jíst extrémně moc soji, když je člověk vegan, protože soja je tamhle mlíko, Takže myslím si, že v proteinech je super mít trošku jiný protein než sojový. A já jsem fakt v minulosti zkoušela všechny možný a konkrétně ty hrachový, to se nedalo pozřít. Já všechny ty různý veganský proteiny, co jsem ochutnala, to bylo svinstvo, fakt to bylo strašně hnusný, hrozně hnusný, to se nedalo. Prostě já jsem sice vegetarián, občas je vegan, ale prostě furt mám nějaký své chuťové potřeby a fakt já jsem jako gurma, já se pochutnám na dobrých věcech. Mě prostě takový ty extra zdraví věci. Takže když jsem ochutnala poprvé vlastně Fitday, tak jsem byla extrémně překvapená, jak chuťově dobrý jsou ty proteiny. Fakt jakože strašně dobrý byly. K tomu všemu ještě teďkon udělali totální prostě změnu image a změnili vlastně úplně to složení, tu strukturu, aby to bylo ještě lepší chuťově, krémovější. A to je prostě momentálně si myslím, že je to úplně v pohodě srovnatelný s živočišnýma proteinama vlastně co se týče chuti. Že opravdu jsou teď strašně dobrý, krémový, chutný a jako já nevím, já bych si prostě už ten živočišný protein nedala, protože prostě syrovátka, laktóza, zase to není třeba dobrý úplně na pleť pro holky, že jo, prostě ví se, že když se vynechají mléční produkty, tak se zlepšuje pleť a všechno. Takže já preferuji opravdu ty veganský proteiny, protože celkově považuji, že to je jako zdravější. Prostě za mě osobně to splňuje všechno, co si představuju. Je to prostě česká firma, dělají všechno veganský a snaží se prostě tu recepturu furt zlepšovat, zdokonalovat se a momentálně za mě to mají úplně v největším topu. Nevím, kam se chtějí teda posouvat od tohohle z toho, ale mají úplně úžasný příchutě a mají prostě fakt skvělý ty věci. Já tady mám teda vanilka a jahoda. Potom
Pak tady mám jenom ještě na ukázku klasiku čokoláda banán. Potom mám tady asi zatím můj nejoblíbenější protein. Já jsem ještě neochutnala teda všechny ty příchutě, takže ještě budu určitě dávat echo, ale tohle je náš s Emkem hodně oblíbený protein. Tenhle ten je z příchutí kávy. Nebudu prozrazovat, tohle smutíčko ukážu v tomhle videu, protože je naše nejoblíbenější a děláme si vždycky, já to nazývám taková jako zdravá ledová káva, takže to nám moc chutná, tahle proteinová kávička. Každopádně, pokud budeš chtít vyzkoušet jejich proteiny, tak jsme s Fidem pro tebe vymysleli takový malý překvápko, abyste aspoň něco málo ušetřili. Tak když zadáš kód ANY15, malým Ani a za to 15, tak se ti načte 15% sleva. A tenhle ten kód platí až do konce roku, takže nezapomeň si to někam zapsat, když budeš prostě přemýšlet, že zrovna budeš chtít nějaký protein, tak tenhle ten slevový kód platí až do konce roku. Takže můžeš to využít. Každopádně já z těch prodejů nemám žádný procenta, tohle je opravdu zvlášť, takže můžeš toho využít, když budeš chtít, je to až do konce roku. Každopádně já dám link i ten kód do popisku videa, tak určitě si to rozklikni a podívej se a teď už se jdeme vrhnout na samotný recepty. Tak jako první si uděláme tyhle ty úžasné toasty s arašídovým máslem a banánem. Je to snídaně, která tě perfektně zasytí. Jako první jsem si nechala roztopit flóru, aby se mi samozřejmě toasty nepřipálily a mezi tím, co se mi toasty dělají, tak jsem si nakrájela celý banán. Na arašídový máslo jsem poskládala plátky banánů a potom jsem to posypala nasekanýma mandlema. Samozřejmě navrch si můžeš dát úplně, co tobě chutná, pokud ti nechutnají mandle, tak si myslím, že by k tomu šly perfektně arašídy. No a potom jsem vzala kokosový chipsy, ty jsou strašně dobrý, doporučuju to na to dát, bez toho to není vončo. No a potom moje oblíbená skořice, je to čistě mletá skořice a tím jsem to posypala. A máme hotovo, je to úplně jednoduchý recept a komu by to připadalo, že to není úplně dostatečně sladký, tak to může polít javorovým sirupem. Teď ti ukážu, jak dělám moje oblíbený ice coffee. Nejdřív dám do mixéru pár kostek ledu, to by nebylo jinak ice coffee, a potom použiju jakýkoliv rostlinný mlíko, já mám ráda mandlový, tohle je zrovna mix mandle a kokos. Potom přichází na řadu nejdůležitější věc, a to je ice coffee protein od Fideje a dávám ho 2 odměrky. Potom přidávám moji oblíbenou skořici, nejenže to podporuje spalování, ale zároveň hrozně dobře chutná. No a kdo potřebuje po ránu pořádně nakopnout, tak si tam může přidat ještě navíc trošku kafe. Já to normálně moc nedělám, ale tady jsem to chtěla vyzkoušet a bylo to moc dobrý. Potom samozřejmě pořádně rozmixovat a ice coffee je na světě, je to strašně dobrý a já si to dělám téměř každý den, pokud teda nepoužiju protein v něčem jiném. Pokud zrovna neholduješ sladkým snídaním, tak tady mám pro tebe úplně úžasnou bagetku s avokádem a s rajčetem, je to strašně dobrý, opravdu tohleto, když ochutnáš, tak dostaneš závislost na týhle snídani. Jako první jsem si samozřejmě nakrájela bagetku a potom jsem si připravila avokádo, který jsem potom nakrájela na tenký plátky. Mně zkrátka přijde, že ta surovina chutná úplně jinak, když je jinak nakrájena. Takže avokádo, který je třeba na kostičky, chutná úplně jinak, než když je na tenký plátky. A zrovna tady na tenhle sendvič si myslím, že to chutná nejlíp, když je to na tenoučký plátečky. Potom jsem si nakrájela rajče, no a přichází na řadu asi naše úplně nejoblíbenější veganská pomazánka, nebo spíš paštička, a to je tahleta od Patifu a musí to být delikates. Delikates je opravdu nejlepší ze všech, ochutnávala jsem všechny možný jiný, ale absolutně nechutnaly tak dobře jako tahleta delikates, takže
Patifu Delikates, kdo neochutnal, tak nezná závislost, je to absolutně vynikající a myslím si, že i nevegani a nevegetariáni tuhle tu chuť opravdu ocení a nepoznali by, že je to veganský. Na pomazánku jsem potom naskládala rajčata, avokádo a pak přichází moje tajná surovina a to je tato sriracha mayo sauce, je to strašně dobrý, je to veganský a kdo neznáte sriracha, přicházíte o hodně, kdo nemá rád pálivý jídla, tak to asi není pro vás, ale já absolutně miluju pálivý jídla a tohle je jakoby sriracha smíchaná s majonézou, je to absolutně vynikající, takže jsem tím jenom pocákala bagetky a potom jsem je posypala arašídama. Potom jsem bagetky podle chuti dosolila, konkrétně takovou plátkou solí, která podle mě taky chutná úplně jinak než ta klasická, a dopepřila. No a máme hotovo, tohle je absolutně dokonalá snídaně, miluju tyhle ty bagetky. Teď ti ukážu, jak dělám tuhle tu krásnou ovesnou kaši s ovocem. Často to dávám na storíčka a pořád dokola mi chodí otázky, jak dělám tyhle ty kaše. Je to opravdu absolutně primitivní recept a pak už jenom na tobě, jak si to dozdobíš. Tak jdeme na to. Ovesnou kaši dělám nejradši právě s ovesným mlíkem od Alpra. Chutná to podle mě úplně nejlíp, takže si tak přiměřeně dám do toho rendlíčku a potom přichází na řadu ovesní vločky. Já nepoužívám úplně klasický, ale používám ovesní vločky s klíčkama, který podle mě chutnají úplně nejlíp, protože je to takový jemný. Na rovinu ti neřeknu, kolik čeho jsem dala, protože to dělám opravdu všechno od voka, ale tý ovesní kaše z pravidla dávám tak 5 velkých lžic těch vloček a mlíka k tomu přiměřeně. Vždycky se snažím, aby ta kaše byla řidší, protože potom vlastně, když se převaří a dá se do toho, do té misky, tak ono potom, když vystydne, tak stuhne. Takže já mám ráda, když je trošku řidší. No a mezi tím, co nechávám kaši povařit, tak si nakrájem ovoce a je úplně na tobě, co si tam chceš dát. Já jsem zrovna ten den měla chuť na takový exotičtější styl, tak jsem si nakrájela banány, jahody, kiwi a potom jsem tam dala i marakuju, takže jsem tam dala všechno tohleto ovoce a bylo to moc dobrý, musím říct. Tady můžeš vidět konzistenci hotový kaše, jak jsem říkala, je lepší, když je řidší, protože potom, když vystydne, tak ona trošku stuhne. No a potom už jenom navrch dávám ovoce, hezky si to seskládám samozřejmě, aby to vypadalo všechno hezky. Potom jsem dala navrch marakuju a posypala jsem to chia semínkama, dala jsem na to brusinky, pekanový oříšky, slunečnicový a dýňový semínka a potom ještě navrch sekaný mandle. Ale znovu říkám, je úplně na tobě, co si tam chceš dát. No a kaši mám hotovou, nejenže je krásná na pohled, ale chuťově byla naprosto výborná. A jako poslední ti ukážu, jak jsem si udělala tohle ovocný smutíčko. Jako první jsem si připravila a nakrájela čerstvý ananas a jahody. Potom jsem do mixéru přidala kostky ledu a mražený ovoce, konkrétně mango, maliny a rybíz. Potom jsem přidala ovoce, které jsem si předtím připravila a přichází na řadu Fit Day Protein. Já jsem se rozhodla, že použiju jahodu a vanilku, protože mi to k těm jahodám sedělo a zase dávám 2 odměny. Smutíčko je na světě. Já obecně mám smutíčka strašně moc ráda, protože to je rychlý, jednoduchý, stačí přidat protein, ovoce a všechno podle tvý chuti. Tak to bylo teda 5 tipů na rychlý veganský snídaně. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo. Pokud jo, samozřejmě budu moc ráda za like, za jakýkoliv sdílení. Nezapomeň kliknout na odběr. A to by bylo teda pro dnešek všechno. Měj se moc krásně a já se na tebe těším zase u dalšího videa. Ahoj!